V roce 2006 se v New Yorku začal psát tajemný příběh záhady z oblasti moderní psychologie. Dodnes zůstává nevyřešená. Na newyorské klinice se pacientka psychoterapie svěřila doktorům s podivným jevem. Téměř každou noc ji navštěvoval ve snu tajemný muž, kterého nikdy předtím neviděla a jehož existenci nedokázala prokázat. Tento tajemný muž v ní vyvolával strach. Pacientka se na něj bála i pomyslet, ale nakonec se odvážila nakreslit jeho podobiznu na papír. Kresba s obrazem tajemného muže ze snu skončila na pár měsíců v Shannonu. Když se Shannony třídili a přerovnávali, jeden z psychologů kresbu muže vytáhl a dal si ji na stůl s tím, že ji později vyhodí do koše jako nepodstatnou čmáranici. Situace se změnila, když si jí všiml jeho další pacient. Ten, když kresbu uviděl, neuvěřitelně vyhrkl. Ano, to je on. O tomhle chlapovi se mi zdálo. To vzbudilo v psychologovi zvědavost. Zdálo se, že tajemný muž z pacientčiných snů se objevil i ve snu jiného člověka. Proč? Jaký je význam tohoto tajemného muže a proč o něm sní více lidí? Příběh této záhadné kresby pokračoval, když ji jeden z psychologů náhodně objevil a vystavil ji na internet. Během několika dní se začaly ozývat tisíce lidí, kteří tvrdili, že se jim minimálně jednou ve snu zjevil tento tajemný muž. Začalo se mu říkat This Man. Sny, v nichž figuruje This Man, jsou různorodé. Někdy jednoduše stojí v koutě a pozoruje, jindy sny zahrnují rozhovory a rady do života. Někteří uvádějí, že jim ve snu způsobil újmu, zatímco jiní s ním měli intimní zážitky. Zdá se, že se This Man zjevuje lidem, kteří prochází náročnými životními situacemi, jako jsou úmrtí v rodině, psychické problémy nebo závislosti. Existují i teorie, že se může jednat o podobu samotného Boha. Najde se samozřejmě i pár lidí, kteří v tento fenomén nevěří. Skeptici tvrdí, že už se jeho podoba dostala do kolektivního podvědomí a lidé mají jen pocit, že ho znají. Především má prý jeho obličej mnoho známých a rozpoznatelných rysů a tak máme pocit, že jsme This Mana jednoduše už někde viděli. Navštívil ve snu i vás? Jde o smyšlenku nebo pravdu?